Samozřejmě za to, že přijel vůbec, že jo, to je úžasný, jasný, že má málo času. A chci mu poděkovat za to, že je živoucím důkazem toho, že Slováci a Češi se prostě doplňují a pomáhají si dlouho. Že jo? Asi se shodneme, že bylo období za první republiky, kdy třeba Češi budovali spoustu věcí na Slovensku, ale dneska to je tak, že vy jste nás předběhli. Vy jste nás předběhli zaprvé v politické odvaze, předběhli jste nás v navolení lidí, kteří když něco řeknou, když řekneš něco ty nebo Robert Fico, tak prostě já, když třeba jdu auto a poslouchám to, nevím jak ostatní, ale já si vždycky řeknu, jo, přesně takhle to cítím. Takhle bych to řekl. My bohužel v našem tom politickém hlavním vedení nemáme lidi, kteří by říkali věci, které my si myslíme. Takže za to moc děkuju. A teďka dva rychlý dotazy. První den mě napadnul, když Josef Skála tam dával otázky, jenom taková malá otázka. Další kniha bude taky nějaká o Josefovi Skálovi? Protože Josef Skála je člověk, který, a já jsem rád, jo, který tady u nás reprezentuje směr, který, a to ty víš dobře, že jo, je, řekněme, vnímaný a tlačený do nějakého extremismu. A přitom já jsem kluk z kulacké rodiny a když dneska stojím s Kateřinou Konečnou na pódiu v rámci Stačilo, tak říkám jednoduchou věc, mě Kateřina Konečná a Josef Skála jsou dneska názorově mnohem bližší než kdokoliv z oficiální politické struktury nebo z jiných stran, takže to byl vtip s tím Josefem Skálou, ale prostě chtěl jsem říct, že by bylo fajn, a je to fajn, že tady takhle stojíte, aby prostě zaznívalo, že ty naše názory, které říkáme, jsou prostě normální. A teďka ta otázka vážně myšlená, mě by zajímalo, a ptám se úplně, protože je málo času, natvrdo. Luboši, co si myslíš, že v tuhletu chvíli bychom mohli, Josef už dneska trošku nakročil, co bychom mohli my společně dělat, aby jsme využili toho, že vy jste nás předběhli, že jste prostě vidět, že ty seš jako člověk takovýchto názorů v pohodě zvolený europoslancem, co bychom mohli udělat v dohledné době, jak tohle toho synergetického efektu využít, protože nás čekají teďka samozřejmě senátní a kandidují v Litoměřicích, že jo, volby a krajský, ale čekají nás hlavně za rok ty poslanecké volby. Už to tady bylo řečeno dneska, že jo. A ty volby, rok vypadá, no jo, za rok, ale ta kampaň začne 21. září, bude teďka kampaň budou volby do krajů a do senátu a 22. začne kampaň do poslanecké sněmovny. A já bych byl rád, abys ty tady zkusil říct, jak bychom mohli, jak by ta spolupráce mohla vypadat, protože dneska jsme často vyzývaný, jsou tady v sále, možná tamhle vzadu vidím Vítka Heniga. Všichni tyhle lidi nás vyzývají, aby jsme toho využili. A já musím říct, že ne, že bych chtěl plašit a být nervózní, ale chci tím naznačit, že když se začneme teďka dohadovat, jak ta spolupráce, jak řekněme na politických prezentacích, tak na možná i určitým jako vzájemnosti a ukázání, že to Československo má pořád něco dohromady společně, tak prostě když to nezačneme včas, tak nám prostě pak přijdou ty Vánoce, pak ty Velikonoce a najednou budou zase ty volby. Takže otázka, ať už končím, jak si myslíš, že by se mohli kromě toho, co říkal Josef, zahájit tu mediální, protože žijeme v době médií, že jo, tu mediální spolupráci nad tím, že vy jste dneska napřed, že většina lidí v České republice není spokojena, to si musíme říct, se stavem v České republice, a nevědějí třeba, co by, jak by, a je tady prostě příklad, který by se dal prostě prezentovat. Takže to je otázka, jak ty bys viděl spolupráci, jak mediální, tak řekněme politickou, do těch voleb do parlamentu v roce 2025. Děkuji. Ďakujem veľmi pekne. Honzovi držím palce v Litomieřicích, samozrejme, dobrí priatelia, a ďakujem za tie slova o Slovensku, pretože viete, po tých posledných aktivitách českej vlády mi bolo naozaj smutno a viacerým nám na Slovensku, pretože my, Slováci a Češi, sme bratské národy. A keď som videl, ako Fialová vláda bola ochotná doslova likvidovať dobré slovenské, české vzťahy, československé vzťahy, len kvôli nejakým politickým nezhodám, že majú iný názor na vojnu na Ukrajine. No a čo? Čo sme pre Boha slovanské národy, bratské národy. Boli sme spolu. Ja si pamätám naše sedenie aj s Robertom Ficom a celým vedením strany Smer, keď prišlo to vyhlásenie českej vlády, že ruší stretnutie so Slovenskou kvôli iným názorom na Ukrajinu. My sedeli a všetci sme sa zhodli na tom, že tam emócie samozrejme bičovali, ale sme pre Boha bratské národy a nebudeme opätovať to istou mincov. Nebudeme. Jednoducho, toto si musíme zachovať. A ja som presvedčený, že väčšina Čechov to vidí rovnako ako my Slováci. Väčšina Slovákov. Preto chcem veľmi pekne
ďakujem za tie krásne diplomatické slová, že my Slováci sme v tom ďalej a tak ďalej. Však máme Roberta Fica, všetci sme vďační. Ale pravdou je, že sme 20 rokov študovali Oskara Krejčího, Marka Hrubca, Petra Druláka, Ilonu Švihlíkovú, Jana Kellera a ďalších českých autorov a preto sme tam, kde sme. Takže ďakujem veľmi pekne českým kolegom za to, že sme naozaj sme v tom spolu a jedine, čo si môžeme naozaj spoločne zapriať je robiť to, čo robíme. Takéto akcie majú mimoriadny význam. Jasné, že oni nebudú písať v denníku SME alebo v denníku N. Pravdepodobne jedine, že stretli sa ruskí agenti, určite to podporoval Putin a všetci sa hrabeme v ruských rubloch, ktoré dostávame každý mesiac. Jasné. Ale skutočnosť je taká, že dneska už nikto denník N, okrem pár pražských kaviarníkov a bratislavských kaviarníkov, nečíta. Ľudia pozerajú sociálne siete, pozerajú práve alternatívne médiá. A tam musíme byť silní. A nemôžeme teraz riešiť to, čo nám dneska prikazuje západná tzv. Ľavica, opakujem, homosexuálov a výbehy sliepok a podobne nezmysly. Riešme normálneho človeka, robotníka, bežného Čecha, Slováka. Toto je naša úloha. A už len posledná poznámka, viete, keď z nás robia extrémistov, len preto, že povieme, že neexistuje 76 pohlaví, ale len 2. Len preto, že povieme, že nás oslobodzovalo Rusko a nie Amerika. Len preto, že nechceme tu mať no-go zóny a chceme tu mať normálny život ako normálni pracujúci ľudia, to len, ak sme len preto extrémisti, tak sa k tomu hrdo hlási. Áno, Druhé dvě otázky dostane Luboš Blaha natočené s Richardem, takže my tady ještě na tu jednu, dvě otázky zůstaneme a Lubošovi děkujeme a ještě ho uvidíme i natočeného v Hlasu naší naděje. Richarde, takže si odveď hosta. Já jenom poprosím, my tam teď tady ještě udělá výplň Luboš a my tady budeme tam natáčet tu baru, tak prosíme ještě nikoho nevycházet, protože potřebujeme tam natočit rozhovor a potřebujeme tak jakousi zvukovou kulisu. Tak to je... Ďakujem pekne. Tady zůstat, protože otázka bude směřovat na tebe. Máme ještě 10 minut, takže ty dvě otázky teď můžeme směřovat nebo na naší lídryni, anebo na Josefa Skálu.